Tak co pak to stát zase provádí? Dámy a pánové, chystá se zákaz e-cigaret a takzvaných vejpovacích cigaret. Jinak řečeno jednorázových cigaret, které jsou často ochucené nějakou příjemnou příchutí nebo nějakou příjemnou vůní. Jsou to takové ty elfbary a tak podobně pufíky a všechny tyhle ty věci, které vypadají jako takové malinké vibrátory a v podstatě to vždycky cucnete, nasajete, ono se to rozsvítí, že ano, do úst se vám nažené na pára a vy jako vdechnete ten nikotin, která, který ten pufík ten obsahuje a zároveň k tomu máte takovou příjemnou vůni a takovou lehkou chemickou příchuť třeba zeleného jablka, jahod, melounu, lesního ovoce, borůvek a dalších mnoha, mnoha příjemných příchutí a vůní. A tyhle ty věci z důvodu toho, že je to tak trochu lákavé mlsání, chce stát zakázat. Důvod, proč to chtějí zakázat, je ten, že údajně to, že to krásně voní, hezky to vypadá v obalech a hezky to jako chutná, je to takové příjemnější, je takové méně smradlavé, takže to láká mladistvé, že to láká děti, aby vůbec začaly kouřit a aby začaly tuhle drogu konzumovat, protože tím, že to tak hezky voní, tak je to vlastně příjemnější způsob, jak konzumovat ten nikotin jako takový, bez toho, aniž byste měli v sobě tu pachuť toho cíga. Jakoby upřímně, tohleto je ohromná kokotina. Já osobně nejsem kuřák, nekouřím, osobně neberu na pravidelné bázi žádné drogy, neužívám žádné drogy, kromě cukru, nepiju, nekouřím, sexuálně nežiju, nic z toho nedělám, jsem asketa, v podstatě svatý muž, jo? Ale tady se musím tohodle drogového průmyslu, který produkuje pufíky, elf bary a tak dále, jako velmi, velmi, velmi razadně zastat. Za prvé, zákaz nic neřeší. Jo. Když v České republice zakážete elf bary nebo jednorázové elektronky, trada do Polska, na Slovensko, do Rakouska, do Německa, prostě kamkoliv, kde to nebude zakázané. Jsme v šengenském prostoru. Mně nic nebrání vzít auto, jeď do Polska, nakoupit tam co hrdlo ráčí a následně to převíst v kufru k sobě domů, hezky mít zásobu a tak podobně. Jasně, budu mít průser, pokud mě náhodou odchytnou celníci, ale upřímně, když jste viděli na celníka stavět nějakou rozhrkanou fábku. Celníci staví kamiony na nejvýš dodávky. Nemáme žádný hraniční přehody, nic takového, takže černý trh slash Poláci v pohraničí z toho budou krásně těžit, a vejpovat a elektronicky kouřit z příchodí jahůdky se bude i nadále. Kromě toho, co se týká toho chránění dětí před chutnou drogou, já jsem si teda nevšiml toho, že by děti odrazovalo, že nějaká droga třeba chutná trochu hnusně, pokud to má ten zajímavý účinek, pokud je tam to jako ty to je zakázaný, ty to je hustý, ty to je cool. Jasně, dě, děcka už dneska neříkají slovo cool, dneska místo toho říkají, co sakra dneska říkají děcka místo slova cool. Nicméně, Rozumíme si, ten cool efekt, ten efekt toho, že je to zakázaný, ten efekt toho, že ta droga vůbec droguje, je to, co ty děcka láká. To, že to chutná jako jahůdka, to už je takové jako příjemné obohacení. Tudíž ne, když zakážete vejpování, když zakážete e když zakážete nahřívaný tabák a všechny tyhle ty vonavý věci, ne, děti nepřestanou kouřit, nepřestanou chlastat, nepřesta no, chlastat určitě nepřestanou, když zakážete e-ciga, no, ale nepřestanou kouřit a rozhodně je to neochrání před drogováním, protože si najdou prostě jinou drogu, jiný typ drogy, třeba kratom, třeba nějaký, já nevím, cokoliv, jo, cokoliv, cokoliv si najdou, takže... Dobrý, no, jeden zákaz, posílíte černý trh a drogovej, drogovej průmysl tím absolutně žádným způsobem e, neoslabíte, možná ho dokonce posílíte, jo, takže další věc. Kromě toho, samotné kouření, na samotný kouření to, ani tenhle ten zákaz, nebude mít vliv. Kouří se jednak kvůli nikotinu a ne kvůli příchodí zelené jablko a kromě toho, spoustu lidí, kouřilo cíga a následně přešlo na zdravější verzi e-cíga. A my se teďka dostáváme do fáze, kdy vlastně lidé kouřili cíga, e, -e. kouření cigarety je nezdravé, je to špatné, lepší je kouřit e-cíga nebo vejpy. Výborně. Tling. O pár let později, a e -e. vejpy jsou špatné, za jim příchutě, Lidé se vrací k normálním cigaretám. Wow, super! Tak to jsme si udělali takovou velmi krásnou odbočku od normálních cigaret k elektronickým cigaretám, jenom proto, abychom následně zakázali elektronické cigarety, které jsou zdravější pro kuřáka i pro okolí. Zdravější, pořád je to samozřejmě humus, ale je to zdravější než normální ohnivá cigareta, když to takhle řeknu tabáková klasická cigareta, tak jsme si udělali takový oblouček k zdravější verzi, kterou zakážeme a následně jdeme zpátky k té hnusné, ošlivé, dechtové verzi. Paráda. Možná plicní oddělení nemají dostatek zákazníků, tak musíme udělat opatření, že ano. A rád bych k tomu ještě dodal to, že když bude návrat lidí k klasické cigaretě, potom co jim zakážete ochucený cíga, který samozřejmě ve chvíli, kdy zakážete ochucený cíga a ochucený vajpy, tak se lidé radši vrátí k normální cigaretě, než aby kouřili neochucený vajpy. Protože neochucený vajpy budou chutnat i jako cigareta a budou dražší než cigareta, protože vajpování je dražší než kouření cigaret. Je mnohem zdravější než kouření cigaret, dražší ale, OK. A to, že to chutná líp, tak lidi víc motivuje za to víc připlatit, aby, ne, aby nekouřili tu levnější, ale škodlivější formu cigára. Škodlivější pro ně i pro okolí. Navíc, když tady přejdeme k dalším drogám, především alkoholu, tak by mě zajímalo, z jakého důvodu tady chceme zakazovat, konzumaci jedného typu drogy, kterou děti prokazatelně užívají, a to je nikotin, formou chutné, řekněme, ovocné příchutě. Jo? Prostě my chceme zakázat chutné konzumování drogy jménem nikotin, abychom ochránili děti. Nevytváří se nám tady náhodou takový malý precedens ve smyslu chutné konzumování drogy rovná se špatné? Jinak řečeno, pokud konzumuješ drogu a není to nechutný, nesmrdí to případně, to nemá hnustou pachuť, tak je to špatně? Dobře. A proč teda zakazujeme melounový pufíky a melounový cigára a necháváme melounovou vodku? Proč zakazujeme ochucený kouření a nezakazujeme ochucený alkohol. Proč nezakážeme birely, který navikávají děti, protože birel, že jo, nebo ne, ne birel, ale kůl, cool, že pití a tak dále, mají příchuť piva, ale nemají žádný alkohol, tudíž to děti můžou pít a už v dětských letech si navikají na chuť piva, aby následně jako dospělí přešli na alkoholické pivo. Skvělý marketing, mimochodem pivovary a další společnosti. Skvěle jste to vychytali takhle jako dát dětě, dětem příchuť piva bez alkoholu, abyste si už ve 13. vytvořili budoucího zákazníka pivovaru. Dobrá práce. E, nicméně, ochucený piva, ochucený vodky, samotný drinky na baru, Sex, sex on the beach, Long Island a tak dále griotka, všechny tyhle ty věci, prostě drinky na baru. To jsou taky přece ochucený verze konzumace drogy jménem alkohol. A podle logiky zakážeme, zakážeme pufíky a zakážeme elf bary, protože voněj něj bychom měli zakázat drinky na baru, protože jsou hezký, hezky, hezky, hezky vypadají, hezky voněj, chutnají dobře, nechutnaj po že jo? Já jenom mám takovou teorii, že Tady někdo chce vykonávat činnost a radši bude šikanovat vlastně e-cigarety a tak dále, než aby šikanoval alkoholový giganty. <laughs> v České republice si samozřejmě nemůže nikdo, kdo chce být znovu zvolen, dovolit, byť jenom sáhnout na alkohol. Jo? Samozřejmě další problém je toho, kromě tohohle precedensu a kromě toho, že zákaz nebude fungovat, tak je to, že jde o další omezení svobody. Je o státní fízlování svobody trhu, který je absolutně nesmyslný a nemá žádný praktický pozitivní dopad. Další destabilizace a menší důvěra trhu prostě, když může stát teďka přijít a totálně zlikvidovat podnikání ve smyslu prodávání e-cigaret, proč by nemohl zítra přijít a totálně zlikvidovat podnikání ve smyslu prodávání alkoholu, kávy, e, voňavých tyčinek, pneumatik, automobilů, vlaků, prostě střelných zbraní, Jakýkoliv tenhle ten zákaz, který takovýmhle razatním způsobem likviduje nějaký druh podnikání, drtivým způsobem snižuje atraktivitu naší země pro ostatní druhy podnikání. Protože když můžete zakázat něco, můžete zakázat cokoliv. Jo? Proto by stát neměl tak často zasahovat a ne takhle razantně do podnikání a do toho, co se může nebo nemůže prodávat. Pokud to už jednou povolil, neměl by to zakazovat. Protože s každým takovýmhle zákazem něčeho, co už bylo jednou povoleno, být dokonce propagováno, tak snižuje důvěryhodnost trhu jako takového a snižuje investiční atraktivitu. A to je problém, dámy a pánové, to je špatně. A samozřejmě, jestliže máme tedy problém s drogově závislými dětmi, tak co třeba místo zakazování e-cigaret vymáhat zákony, které už máme? Já si teda nejsem jistý, kecám, jsem si stoprocentně jistý. Ano, Páni, my máme zákony, které zakazují prodávat cigarety dětem. Tyto zákony existují. Proč chceme vytvářet nějaké další zákony a nějaké další zákazy, když nejsme schopni vymáhat zákazy existující? Zároveň samozřejmě, jestliže máme tedy problém s drogově užívajícími se dětmi, tak možná by bylo vhodnější ty drogy de detabuizovat. Udělat je méně cool, udělat je méně záhadné, udělat je méně zakázané. Třeba je nějakým způsobem i dekriminalizovat, aby to prostě nebylo tak zajímavé. Řeknu vám jednu věc, tohle je národ švejků. Jestli si myslíte, že něco vyženete tím, že stát přijde a řekne, je to zakázané a když to budete užívat, tak přijde policajt, no tak jste tomu udělali největší reklamu, jakou jste mohli. Něco v České republice zakázat rovná se propagovat to. To je první bod. A druhý bod, jakoby oni zakazují příchutě ovoce, jako je jahoda, meloun, paprika, co já vím, co ještě, vole. Ale chtějí efektivně zavést tu nejlahodnější a tu nejkrásnější příchuť, kterou lidské lidský jazyček zná, a zvlášť ten dětský. Ta příchuť se jmenuje příchuť z zakázaného ovoce a až tato příchuť bude k dostání, no tak to vám pracky utrhnou vážení větnamci, co to budete mít na tajňačku schovaný někde ve skladu po tom, co jste to přivezli z Polska. Takže asi tak. Zákaz vaping a tak dále je hrozná píčovina, pardon podporujte tuhle tvorbu, buďte pravicovější, protože zdá se, že je to potřeba méně regulací. Protože občas, občas někteří úředníci jsou jak utržení z řetězu a je potřeba je trošičku jako ukáznit. Doufám, že se vám tahle tvorba líbí, podporujte to, kupte si merch a buďte dobří a klidně vejpujte. Rozhodně to lepší, než kdybyste kouřili cíga, ale když jste schopní nekouřit cíga i nevejpovat, i nechlastat a místo toho prostě, já nevím, sbírat houby a chodí na procházky, tak je to určitě jako příjemnější pro vás i pro vaše okolí. Ale víte co? Dělejte si, co chcete. Je to vaše tělo a dokud tím neotravujete ostatní, dokud nefoukáte dechtové kouř někomu do ksichtu během toho, co čeká na autobus, dělejte si, co chcete. Takže tak.